kámen. A toto je pan akademický malíř a sochař Kamil Sobko. On se nám takhle představí, ano. No a to je jeho žena, která mu věrně stojí po boku. A uvidíme, co z tohoto kamenu, který ještě nemá žádný tvar, ale má taky krásný tvar, protože i samotný kámen je krásný. To z toho vysochá. Tak, trošku, aby si... Dubna. No. 1900 ještě to tam jako... Ano. 12.35, 24.1998, pane Kamile Sobko. Jo. Ano. Teď se podíváme, jak to začíná. No, začíná to pomalu, ale jistě. To si musím vyrovnat ten spodek, na kterém Ano, ano. ta bísta by měla stát. No ale i ten náš cit je u toho, ano. Jo, jestli pak víte, proč pláče paní Sobková. On cítí tu vaši stelinku. No jo. Tak se mě podívejte taky. No. Tak koukám, že je tady i kousek jara. Ano. No jo, to kluku jeden, no jo. Dešti, ty cítíš stelinku, ona hárá. No proto ano. on je celý nesvůj. Tak se podíváme na to jaro kolem také, jak to všechno rozkvétá. Nádherná pompeliška. No a náš pan sochař. A kolem obyčejný zašedlý auta. A tady je kousek krásy přírody. No, budeme práci sledovat a uvidíme, co z toho kamenu vznikne. Nebudeme se napínat, ale počkáme až na konec, ano? Kolik to bude klepanců? Tisíce a milion možná, ne? To teda několik milionů asi. Kolik milionů? Uvidíme, no. Uvidíme. Tak ať se vám to, pane Sobko, daří. Děkuji. Zdraví. Boží pomoc. Z jiné strany. 29. Začínáme práci na monumentální pomníku TG. Tomáš 98 je to, jako vlastně oficiálně začíná vlastně sekání toho kamene. Tedy ale je dost velký, pane Sobko. No výdon musí být, protože bude 4metrový, takže ta hlava bude asi přes 90 cm vysoká. Přes 90 cm, no to je krásný. A 149. No ale začíná nám, pane Sobko, naše mládí. Podívejte se, a jak jim to jde. Je to nutné podávat štafety. Já už jsem takový malý. Tak symbolicky. Ano, Tak to symbolicky, to je právě... takhle jo, tak musíme na to takhle blíž. Aby to vůbec to kladívko viděli, pane profesore. To je tepání, na tepání plechu vlastně. Ano, Kladívko. Takže teď se nám to snad povede. Doufejme, že nám vydrží počasí. no snad jo, no, udělali jste si na to krásnou střechu, takže by to mělo všechno fungovat. Mlanovi zasvítily oči. Čekaj, taky díl. Ty s tím lustrem, to je paráda. Tak a teď se podíváme na ten kámen úplně zblízka, co říkáte? Ano.
Výborně. Zítra v 9 teda. Tak počkejte, tak to, no. Já myslela, že až... No, takhle. Jo. Jo, ano, tak to jsem na to zvědav. No, tak teď můžeme udělat, aby jsme dali. Paní Sobková, nemračte se na to. Já se musím mračit, protože normálně já spolňám na lidi, který mám kolem sebe a dneska... Tak paní Sobková, situace není jednoduchá. Kámen je veliký a on se musí převrátit. No, a na to nám přijeli tahle pánové, který by s tím měli pohnout. Protože dělat sochu bývalého prezidenta Masaryka není jednoduché, že ne? Tak pane Sobke, pořádně podložit, že není to žádná legranda. Tak firma pana Sobotky bude s tímto jeřábem převracet ten velikánský kámen. Uvidíme, jak se to povede. Paní Sobková, to je ale konkurence tohleto. To není žádná legrace. Tam posunou. A tady potom ten roh dát sem a už ho jen stavět. Jo? Tady to je podívejte, ale že tady to je jako fixný, takže jo. Že nejdřív se toto zvedlo a dalo to naplacat to nahoru, trošku dopředu. No, kámen je žvitý. No, počkej, on tam les. Nahoru. A jede nahoru. No víte, jak jste to vymysleli na to lano, to je ono. Ano, já jsem taky takhle myslel, že... Ano. Okay, tady taky. Svěrák, Vackyta. Tady taky. Já bych to vybral No, uvidíme, co to udělá. Zdá se, že to je dobrý. Tady to pečnívá do prčí. No vydá, už to pičí. Počkejte, tam nemáte dřevo pod tím. Ale vyběhne, ty já nevím. Stejně to Ne, tak se bude opírat
jako to je to. Blíž sem, ne? Tak, jo. Ale to jsme měli víc stáhnout, ještě to vyklouzne. Ale tohle se dostane za to, co mi nezdá. No nevím, no možná, teď to hupne, no. Špatný, špatný, špatný. Sem. Třeba ujíždějí. Špatný, to je dolů celý, dolů a tam to musí být. Ale pojďme. To není sranda. To nejde. Tohle bych chtělo blíž trochu, nebo ne? Pivo. Tady stát. To se náhodou zhouplo, no. To zhoupne, ale... Bacha, kdyby to vyběhlo. Bacha, pojďte. Já to moc co? No. Teď to ujede. No dobrý to bude. Dobrý to bude. Ještě na meno. Nahoru. Dobrý, a nahoru. No, ještě. Dopředa. Už to skoro bylo. Ten už se skoro. Tady ty kulatiny sem. To je docela pásné. No. Máš ho? Jasně. Pan Sobko má skutečně starosti. Není to jednoduchý. Napětí. No, uvidíme, co to teď udělá. Prostě ta pána. To je, pane Šikula, to je skutečně dobrý. Teď to drcne. Tam. Táhnout furt nahoru. Udrží toto lano. Dobrý, a teď malinko na mě. Ještě. Ty bláho, jaj, ty boha. Mariánko, ne. A je to ono. Dobrý, je to super. Pane, budoucí Masaryk, jak se houpe. To se mohlo zjít rovnou takhle, že furt jsem měl strach, že jako, že se No to lano, že to podrpe. Tam nedali žádný dříví, nic. Tam se dělá další práce. Hleďte, tady vám to taky se urazilo, to nevadí. Bude jenom na nožičkách. Jenom...
si sedá a už je to dobrý. A sedí! Hurá! To je škoda, že jsme takhle na to nepřišli hned. Sadil? Jo, no pane, jste šikovnej, to je fakt. No vydá, jak to vypadá, skoro jako malý kamínek. To je normálně prostě. No, tady máme odborné posouzení, ano. No a zatím jenom kámen, ale brzy to bude socha. To je jenom zlato a tu příklepovku a jdem na to. Jedem na to. Jeden na to, no už úplně až žaludek se mi stáhl. Já se vám nedivím, jak to houplo. Tak tady je předloha, takhle by to mělo vypadat. Asi. No a tady je kámen. Zatím se jenom měří. No. Jo, ale už tam něco schází, už to vidím. Tam v polovině jako schází, no. No, takže dáme o 2 cm i tady. Mám Míň, no. takže asi to zobem. 103 úplně knop. Větší neměli. No to je dobře, to je pořád, tak nějaká stačí. To je jedno. Když se nám všechno dalo na stranu, že to na školu. Ještě tady to je vaše. Tak moc krát děkuju. Tak zítra jestli jo, nebo ne, uvidíme. Já uvidím, jestli pojedeme na chalupu. Když nepojedeme, tak mě to máte jako na koni. Výborně. A když nebudeš mít dneska večer bleskovat. Cože? Ale Cože dneska večer? Krásné. Praštím tě Jo. asi. tak oficiálně. A já jsem tam sečko. To ještě tak víte, když se nám to povedá. Já věřím, že určitě. Pročka, nějaký bordel. Ještě vezmeme takovým způsobem, jak jsme to teď sem dali, tak by Ano, detail. tak to Ještě na detail. Nájezd na detail. Aby jsme měli tu risku ale rovně. To je tak a tím kamenem, jo? A vy to budete celý zaznamenávat, pane Jílek, jo? Ano, samozřejmě. No, je to krásný, už tam byl z jara, jsme tam. To by udělalo dobře, kdybych neměl vysoký tlak, tak jukám, víte, úplně. Ale juchat budete, až to bude v originále. Tak, to určitě, to pro... Takže... Tak popravte tam, posluvíš. Problémy, protože dnes to se zdá. asi to ještě radši. Je to možný, milé. Sem dolů. Od té červené v té čtvrtině, tam a tam. Děláte, ale zasmějete se. I diváci z balkónu. Ale potom, když je to ani se to větší věc, takže myslím, že Vyprávěla nám. No, že se zvýšil tlak do prčic. Ale už je díky bohu zase zpátky. Jako,
Tak takto by měla vypadat socha v celkové velikosti, včetně soklu. No a takhle, jak je v tom výklenku nebo v té dutině, tak tato dutina se musí vejít a dostat tady do toho kamenu. Tedy, pane Sobko, nedovedu si to představit, ale bude to asi krásný a něco zvláštního a zajímavého. Já vám přeji hodně úspěchů v této práci. Zaverte nás ještě i zvukem, posaďte mi takhle, aby bylo vidět 2 generace. Tak to je váš následovník, ano? No, To se na mě nasměj taky. Tak on bude spíš počítačový. Ano? No, tak to. My jsme byli spíš obyčejní lidi. I s tím kocourem to je škoda. Ano? Tak jo, tak je líbí? No. Toto bude z pískovce a toto má být normálně z betonu, který bude z písku. Takže barva by měla být normálně vlastně podobná. A tady jsme na chvíli vandalům bohužel budou zapuštěny. Jinak by byly takhle, ale protože jsou normálně mosazný, to je skutečný materiál a takhle ten materiál vypadá, ale tutově by to odloupli. Takže to zapustíme do toho materiálu. Čímž teda by to musel někdo sekat a za to už by mu to nestálo. Jo. No tak dívat, Pepčo, ty víš kam. Ne. K tomu přiložit. Přesně, Tak. ano. To je svoje naší. Kolmo, ještě to není kolmo. Ještě kousek? Přesně pravý úhel. Tak to bude takhle. Ano. Teď je to kolik? To vypadá na 11. Špičte, jako... No, tak tady. Ne, ještě ne. 11. No, myslíte špičku na 12? Tak tady už vidíme jeden z vážnějších zásahů do kamenné hmoty. Kdy masa kamene se mění v umělecké dílo. Krásně řečeno. Směrem Jo. dolů. No, a teď zarezonovat a pic. Teď ještě, No, už by to mělo prasknout. A je to. No. To je moc. To je moc, to takhle se zase jako zase ze šikma. No, to by bylo moc, to je jako na... Je tady technika. No, s tím pak budeme brousit. Brousit, jo? Aha. Tak to jo. No, Ne, akorát je to do ruky a tím pádem se to... Tak takhle se to narýsuje a pak si to navrtá, že jo? Aha. Ještě musím udělat Do takového náběh. Aha, a vysekat kousek, rovinku, že jo? Aha. vyrovnali, aby tady nebyla díra. A pak to normálně. No. To musí naznačit, že už tam je. Tak. 4.7.98, 14.54.
No a vedle toho kamenu zase kousek král. Tak jak vidíme, tak práce na soše již pokročila. Pokračuje to, že jo? Dobrý. No, Já jdu taky na to. tak je to od vás hezké. No tak to je zatím průhled a brzy se to vyseká celé. Tady jenom díra, no ale děrčička taky. Uvidíme. Abyš to nevykoupal. No vydá další pracovník. A jak mu to jde? Ten pracovník už se něco namakal z kamene. Jo. Ale jděte, budete mi přece namlouvat, že neznáte Aramise. A poprvé jste šla také do tohoto domu? Jistě, že. A nevěděla jste, že v něm bydlí mladý? Nebys to ještě mohlo zachránit. No, ze předu, protože my to mírně našikmit, víte, jako necháme to našikmený, tady musíme toto taky stejně ještě srovnat, jo, jako toto je našikmený, takže toto ještě vyrovnáme. No jasně, no tak To ještě, a to tam všecko půjde, ale tady ten sklon směrem dozadu, tam dokonce měl být. A teď musíme, tak to to je hluboký. Kolik to má tady? Podle toho, že tam je nějaká rezerva, že jo? ano. Právě kdybyste... Ještě zase, tady se musí vycházet z toho nejnižšího bodu. Tak dáme ten. To je tady ten, to je tady ten. Víte, a tady, že bychom nejeli tak dozadu a tam necháme to. No. Takže tady zase toto je nejnižší bod, na který bychom jeli. No. To kdybyste ještě cvaknul a se máme čeho držet a odsaď to normálně naměříme. No, prostě něco dolů. Můžeme z toho nejnižšího bodu a můžeme to naměřit rovnou. Tak. Pak já vezmu karboflexku a to říznu. Dobře, a můžeme se toho držet. By se měli Dobře. ještě vycházet. Že No. metr je tady nahoře. Vidíte, tady je dobrá míra. Tady je dobrá míra. Tady je i do centimetrů může být normálně na skosení toho Jak teda rohu. podle toho výkresy, jak to máme hluboký asi tak? No 80 mělo být. Kolik to má? A tady ještě, když se veme, naberu tady. Víte, tady toto pak budeme muset nechat. Tady musíme nechat dokonce takhle blbě drsně, protože tady přijde se chovat. On se dá jedině takhle jako To je hrana, ne? Kdyby to nepodupalo a už tak, jak se ten kámen choval, tak nám nadskočili, jsme ho brali, vázali jsme ho, všechno jsme ho vázali a normálně byl problém ho vůbec postavit. A to padlo. Takže Šikovně pro to, no, jak je naznačený? Na tuto míru a tady zase na tuto To je míru. kousek nástroje. A může být tam nějaký ten centimetrový rozdíl, to jako není to kvádr, prostě je to normálně borcený tvar, takže to tak natolik jako nebude vadit, protože toto je jeden pohled, toto je druhý a toto je třetí pohled, víte? Takže nám tam jako nebude tohle z toho hrát, a hlavně ne ten centimetr. Nebo i dva by byly, ale už jsme tam najeli do parkínka. Už jsme moc tenko, totiž nahoře, my jsme furt zapomněli na to koukat. si vymyslíme. Zatím jsme v pokročilém stádiu, ale chce to měřit, no. No. Chce to měřit, aby se neujelo. Tady právě ta příba, to je ta dělá své těžkosti, ale v tom je právě ta originalita tady celého nápadu, no. Tak jen se střídejte jako ze předu, ze zádu, no. Tady je metr. Náhodou. Já si to tam ještě tak, ale je to jasný, víte právě, že to měl zůstat. No, to jo. Tady
můžeme na 9. Víte, 9 ještě je opticky snesitelný, ale jakmile je méně, tak to začne vypadat úplně jak hračka. Ale kousek můžeme. To bude dobrý. Teď to se musí udělat úplně čistý unice a už to je maso. To už nemůžeme jít dál, to už je maso. A tady to musíme stejně nechat. Prostě takový kus musíme nechat, minimálně. Možná, že raději takovej, protože ten tah toho... To podoufalo. Tak práce pokračují, tentokrát mladými. No, podoba už je tam vidět pomalu. Je vidět, že práce pokračují. No a tady je naše mladá nadějná sochařka, že jo? Ne, malířka. Malířka, ano. A bude to akademický titul? Časem možná, že? To tak sundejte ty brýle, ať vás tam vidím krásně. Mě prach jde do očí. To nevadí, to bude chviličku jenom. No vidíte, jak vám to krásně sluší. A teď se asi kvůli vám máme vypítla. Ano. Tak se podíváme na bývalého prezidenta zezadu, tadyhle. No vidá. Bývalý prezident zezadu je stažený. Jak? No, práce pokračují hezky. Uvidíme, co z toho bude dál. No a pan akademický malíř a sochař dneska má zcela jiné starosti, jak vidím. A mladí pracujou. Jo, tak to je na tu chvilku, protože jsem nemohl odstartovat. Tak jsem to musel takhle udělat. Takový správný auto. No vidá, i to je třeba k tomu. Ale ne tou flaškou. No, dílo pokračuje. Už je i vyčištěné. Do zádu krásně. Další návštěvníci se přišli podívat. Ano. Tady je pan
náš pan mistr a jeho hlavní pomocník, že jo? I kočička se přišla podívat. No, a tady je naše dílo, nad kterým se zase mistr se svými pomocníky radí. Taky serou do zuby. Dneska je úterý, no. Ano, 28.7. 10.00. Pane mistře. To máte tam v tom přímo. I čas. Všechno. Já jsem to já to tak budu. To jsem vás Ty máš nějakou speciální švadlenu, ne? Co? No, tady je detailní opracovávání. No, tady máme mistra, který se snaží tomu dát trochu tvar. No a jak je vidět, kámen se nám přeměňuje v skutečně umělecké dílo. Začíná se to měnit, podíváme se blíž. No a tvary už vypadají skutečně na Masaryka. No, tahle je předloha. Takhle by to mělo vypadat. No a teď se podíváme na pány, který tomu dávají tvár. No vydá. No a teď se podíváme z druhé strany na našeho tatíčka. Tak a jak na to teďko? Protože tady by mohlo taky platit heslo bývalý truhlářský, který říkalo: pane mistr, 3krát jsem to uříz a furt to bylo krátký. Tady, když se ten kámen urazí, tak už se to dá těžko nastavit, že jo? Tak teď to teprve vidět.
protože pak by to šlo normálně udělat. Jakmile zjistíme tu spolupráci, jo? Všechno. No, pro mám taky dělá paragrafy, že jo? No, takové ty normálně technické záležitosti, Krby a takovýhle a já nevím. ale kdyby to šlo udělat normálně, já jsem měl představu až 3 metrový. Dveří a takovýhle. A do koně. Hele, To chce hodně práce. no se může dohodit. Tak já myslím, že to je jakýž jako faraonský takový. No, že jo, no, ale to právě nechceme. To ne, on musí být demokrat. no, on musí být celý skrz. Takový pomalu faraon tohle. No, Tak to je také rovný, jo. A tu tam máš kvůli tomu převozu, jo, teda? A právě kdyby byly ty popruhy, tak Dotek bude až tak. je to zase lepší. Jako. Tady bude dotek až vevnitř, jo. Ty hlavy. Nebo ta hlava bude, nebo ta hlava bude. tam bude jen 5 cm pozor. Neváhej a toč. Kopne do něj a on se svalí, vy to tady budete vážit na tuny a on to pak udělá prkínko prd. No příjem. Ale Mirku, jaký máme my ty pasy, co máme, ty kurty, jak to odborně nazýváme? Jak je máme dlouhý? Kolik jich máme? Tam s těma kurtama, ono je Dobře, řekni mi, jak je dlouhej, ale. Tak se domluvíme takhle, já bych jeden určitě potřebujeme tady pro Kamila Sobka na Masaryka na zdvihání toho monumentu a já bych potřeboval vidět, jak je dlouhej. Když tak mi to řekni, jo? No běž se podívat, Míro, a pak mi ještě brnkni, jo? Dobře, jo? Ahoj. Díky. Tak já si myslím, že to klapne. No, Jo, Určitě máme 1 nebo 2. no 2. Tak a další pokračení našeho díla. Už to má tvar docela solidní. Vyjde a budeme vědět, kolik, no, jako tu prázdnost. a jako ty kamení, jako ten. Teď ujel. Teď ne. Ještě tě nedělá kníra. Ale bylo by to takový... No, Jo. musíme to nazvat odborně nějak, jako to jinak nejde. Všechno má své. Tak prosím tě, hele. Zádu jsme na mase zádu, jo. No, a tam tady jsme na mase. Třeba to na mě, že? Ta díra už tam trošku. Díra a za chvíli už tam má jenom pátek. Kolik vy tady děláte dneska? My tě budeme ničit, počkej. Já jdu ještě nič. Já mám jednání ještě. Takže moc si neužijete. To je ostrý. Hele, a to právě ten Michelangelo neměl. No to podali kus, také doma on zapomněl na to jídlo, on tam viděl dál, jako jo. Večer měl ženy, vína, porval se u dobovýho stolu pak. Takový malý pavouček, jak se tady krásně uchytil. Nádherně. Tak se pojďme nás podívat. No. Ty jsi krásný. Si pak tady chytneš mušku. Pavouček, který se přichytil na sochu Masaryka. To se na něj ještě podíváme. Na jeho dílo národní.
Ty jsi nádherný. Tak utíkej, kam to uniká. Tady jde už skutečně o jemné dotváření tváře. A to ještě je, jsme vysoko ještě. Stopa. No tady je pohodička. Prošťáku jeden, šňafanej. Jasně. To ruská trojka. Jo. Teda to tabu, to bylo... No. Jste koukal, jo? Já jsem právě nekoukal, já jsem viděl jen konec. Jediná o tom mluvil, že to bylo teda... Tam byly prej ukázky jako z toho. Nějaký porno, No, a vypekali moc, ale tyhle dokonce. Já tady takové věci neuznávat. já taky v přírodě, jak to jako není normální. Tam už někdo musí... Nějaký vykálení se na někoho, jako, jestli to někoho může zrušit, to musí být úplně uprasce. Máte fakt dobrou. Ale to musí mít takových 15krát přiblížení. Nebo. Dávám do oka, víte, takže proto, ale jsou fáze, kdy člověk to musí sundat a normálně vidět přímo do teky.
se pracuje na konečných úpravách. No, vlastně natáčí. Ještě detaily. Krásně vyhladit. Tady už ty rysy jsou konkrétnější. Kluci, ale tenkrát to máš data. No, tady se podíváme na nářadíčko, kterým se to měří a různě prostě vylepčuje. Tím se to hladí. No, to je kružítko. Pořádně, pane Sepko. To taky patří k Sošu vlastně, jo. Že vozí, no, tam nahoře tu hlavu, já se hned potom přinesu. No to pak zkusím odseknout tam a No. budu moc. Od těch učí to přijde taky víc takhle skočit, ne? Ty uši musí takhle šipko do zádu, takže jako musí... Ano, tam. No. A tady to taky bude. No, jako tady někde kresle, to bude užší. A tady dokonce se trochu vyleze i tady z toho, protože je zbytečně širší. A ty lícní kosti se musí normálně trošku... Tady je taková ploška a tady je taková ploška. Tato plocha má být už normálně. Ale to je broušení. Já jsem zjistil, že normálně já mám někde takovej malinký zubáček a zase ho teď nemůžu momentálně objevit. On se objeví asi v pravou chvíli. A jinak už totiž jako nemám, chlapí, oni nemají materiál, ze kterého by to udělali. Jo, ale ty zubáčky... To už je jemná, to už taková jemná hodinářská práce. No. Ale on musí zůstat místy takhle drsnej, aby kreslil jako z dálky. Když je moc jemnej, tak z dálky nekreslí, dokonce ten nos pořádně není vidět, protože není poznamenán. Ale tady už když budou jako zubákama a pak když to začne jako pršet a takové, tak to normálně zase pak ukáže. Ale tady to... Další krásná kytička. Tady se ještě podíváme na jednu. Z toho místa to můžete zase zabrat, že trošku potočili v uších, trošku se stenčil nos, ještě ne teda definitivně. No, ano, ten záběr dobrý, ne? Tam budou trošku skurenky. No, to jsme si znovu jako teda, já si to myslím, mají se vezme teďka, video. Vezme hodně. Umísta, ale nevím, s čím byla tak snímat, no, pak mi to chtěl,
pracnem. Ano. Tak teď jsme si natočili nový život, začínající, ano. A co to bude? Miminko. Hlavně, aby to bylo zdravý, že jo? Tak pak se na něj přijdu podívat, můžu? A pak když se podíváte tady na tu kazetu. Já vám to Ty Mrňousku, krásnej! Že je pěkný. Prosím tě, no ty jsi nádhernej. Holka je to. To holka chceš být? Prosím tě. No. Prosím Tak tě. vidíte to nadělení. A to ještě je... jsme měli doma taky. No. A co vy máte za pejska? No, taky je to velký, ale je to pouliční taky. Ona je taky. Tak jo. Musím najít toho druhýho a přinesu vám toho druhýho, to je větší hrdina, tohle je... Tak už se začínají rýsovat uši, nádherně. Detail oka, druhého nosu, no a fousy. Doufám, že to vypustí. Vypadá tak hezký, teď to takhle. Toto je současnost, pane Sobko, a toto je historie, že jo? Bohužel. Tak už máte rozdaný všechny pejsky. Tak ještě, víte, jako jeden z malířů chtěl. Vzala ho do Fenka, toho druhého. Jo. Tak tady se dotváří dílo, které by mělo sloužit skutečně veřejnosti. Tady je jeho tvůrce. No a tady se podíváme na důsledek vandalismu, kdy jeden romský občan při krádeži kola dovedl toto udělat. Je vidět, že máme mezi sebou různé lidi. Tak takhle to dopadlo. To, co mělo vlastně být určitou památkou na tvorbu tohoto díla, ano. No, to celá, víte, ta hlava byla takhle celá vlastně pryč. Ano, já to vidím, no. A ještě chtěl Celý ukrást rozbitý. kolo, že jo, takže... No, kvůli jednomu kolu a dovedou rozbít, já nevím cokoliv. Ale ještě fintí, jako zavolejte šéfa, že jo, a tím pádem ten nešel hledat a našli jsme už to rozbité a kolo pryč. Takže se muselo za ním běžet a... No, kolo nákonec se náš romský občan chytil, že jo, ale tedy kolo se vzalo, ale romský občan utek. Je vidět, že máme demokracii, až to dál nejde. To by se asi tento autor taky tomu netěšil. Tak to je, vidíte, ještě překvapení je vlastně víc, no. To zanesu. Zatím máme byl úplně nejmoudřejší, nejchytřejší, jo. A najednou on Dílo se dokončuje. Přijde další a zase zaargumentuje a je to strašný. Ty chce určitou jistotu a ta jistota by mohla být jedině právě v nějakém vodním systému, ale... to zase nejde, to nejde, ale prostě
prostě člověk má život takový, aby pořádně... On v Norsku a říká, prostě žili v menším městě a že to je strašně ta osamělost, že je potom velká, oni ty lidé jsou takový nějak moc uzavřený. To je? No ale právě, že průměr, v Norsku je průměr 83 let u žen. No. A u mužů ale 73. Takže to znamená, že víte ty starosti, které přivádí u mužů, možná je to i to pití, to je další jako záležitost, která je masivnější, že oni sice tam mají něco jako prohibici, ale ne úplně takovou tu tvrdou, co byla 30. Že tady člověk jako v kterémkoliv obchodě jako prostě nakoupí a tam pivo ve zvlášť v obchodě a ostry zase v jiném obchodě. Takže to určitým způsobem to omezuje normálně. A že stejně dokáží lidé jako tak vehementně popíjet. A ženy právě tím, že teda některé starosti, protože jsou v domácnosti, úplně vlastně porodí děti a to je celá náplň. A tím pádem ten přechod jako do toho stáří, že je takový plynulejší a není tolik problémů jako u mužů, kde teda z toho nejsou ty stresové situace, které vyplývají z každého zaměstnání vlastně, ať dělá člověk cokoliv, tak prostě jsou okamžiky, kdy prostě to musí zvládat, že jo. A žena, která teda celý život se stará jenom o domácnost a má jinak vystaráno, tak ta prostě se toho dožívá, ale jako ženy jsou, si myslím, i takový, jako, i když to vezmete na naše poměry, tak oni mají takový tvrdší kořínek než mužský, jako... Bohužel tak to nějak je. A prostě přežijou víc než ten chlap. To jako je taky pravda. Mě zaujala zase taková statistika, že... Tedy to máme, pane Sobko, perspektivy, co? No, to člověka to mrzí. Takže zrovna bych si řekl, že užívat toho důchodu takovém požitku jen, jako nic nedělat, tak no... To je akorát Tak tam jsme viděli lidskou práci na soše a tady vidíme lidskou práci a úsilí, který se zhodnocuje tímto krásným, nádherným způsobem. No a to je záhonek, který nám vypěstovali naše občanky. Tady se podívejme na tu pustinu. No tady se podívejme na tu krásu. No a vedle ty krásy lidská bezohlednost. A to je uprostřed paneláku, prosím. Tahle nádhera. Tato nádhera. Teď se na ní podívejme z druhé strany. No a budeme se podívat na ten detail, ty krásy, těch kytiček. To je jedna. Tady zase oranžová. Poslední úpravy na Masarykové a socha bude pomalu připravena k transportu. Je to maličkost, ale... I ouško musí být dobře dodělané. Se tam už nedá sekat, se musí brousit. No jo. Se pracuje a pejskům je to úplně jedno. Teď Vesánku, Vesane,
Chyté. Soustředěný výraz, aby to bylo skutečně krásný a věrohodný. Nebude to sloužit jenom nám, ale i příštím generacím. Průvod z druhé strany. No a nastal den, kdy je socha hotová a bude se přivážet. Už jsme to odkryli. Tak tady mám konkurenci. No, tímto se to zvedne. Právě si neumím představit, jak to tam potom normálně pouštíme. Jo. No když jsem to začal točit, tak to byl obyčejný kámen. Socha se odlepila a odjíždí.
zbyly jenom zbytky, které se bude muset uklidit. No to určitě. To je pružný, je to na těch hranolkách dřevěnej. Přikurtoval nás. Ten zvali tam ještě potřeba, hlavně aby se to přikurtovalo ještě takhle k tomu. Jsou to nervy. A já už jsem v noci jsem se i ve snu s někým jako bavil, jak to jako se přenese a hlavně to posazení, to jsem zvědav. Václava, vrchol, Jelení říje do Myslivce. Neblikají světla. To vám něco odešlo. Tady měli, no. Počkejte, ještě budeme na tom čele. Stadion, Monitora. Jo. Hospoda u Lípy.
tady máme náměstí T.G. Masaryka a tamhle nám přijíždí už naše socha. Pomalu, ale jistě. No lidé. No a tady máme našeho mistra. No a podstavec. No a tady se nám blíží naše socha. Podívejte. Se to zvedli a hodili tam pak zpátky. Ono je to. Musíme být mimo spodku, jo? Udělat plošku, aby to sedlo. Drobné úpravy, aby tam šly líziny. Pojedeme.
Začínáme mít dobrý pocity. A dochází na šampáňo. A to je ono. No neboukne, co? To je teda, ano. Máte, jo? To jako je teď moderní takový nebouchající. Zase má nějaký. Pojďte si, pane, jo. Jenom symbolicky. Pan akademický sochař Sobko, který se dočkal doby, kdy bude jeho socha Tomáše Garrigua Masaryka odhalena. Starosta, místo starosta. Vážení pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás jménem města Chomutova všechny srdečně přivítal u příležitosti odhalení busty Tomáše Garrigu Masarykovi na náměstí, které v našem městě nese jeho jméno. Dnes slavíme v celé naší republice významnou událost 80 let od vzniku samostatného státu Čechů a Slováků, jehož tradici se Česká republika samozřejmě a hrdě hlásí. Vznikem Československa 28. října 1918 jsme po staletích habsburské nadvlády získali vlastní stát a převzali záležitosti na území historických zemí i Slovenska do vlastních rukou. Necelé století v dějinách státu není příliš dlouhým obdobím, přesto tento stát a s ním jeho obyvatelé zažili v uplynulých 80 letech poměrně hodně. Moderního státu zasloužili. Vzpomínal na desetitisíce českých i slovenských legionářů, kteří neváhali se zbraní v ruce hájit naše národní zájmy, na české buditele, na spisovatele, umělce i politiky, kteří pomáhali českému národu v jeho úsilí o obrození. Ani pro úzkou skupinu vyvolených, nýbrž znamená správu a samosprávu, harmonizaci všech státotvorných sil ve státě. Podstatným prvkem demokracie je podle Československé republiky právě na tomto náměstí, aby stále připomínalo občanům našeho města i jeho návštěvníkům odkaz, který nám tento velký člověk zanechal. Víru v demokracii humanitní, založenou na víře v člověka, v jeho hodnotu, v jeho duchovnost a na lásce a úctě k bližnímu. Autorem skici tohoto uměleckého díla je akademický malíř pan Kamil Sobko,
a pan Alexandr Mramorec. Návrh a realizaci provedl akademický malíř pan Kamil Sobko. Kamenické práce provedl pan Zdeněk Buk a broušením se zabýval pan Tomáš Novák. Dovolte, abych všem těmto jmenovaným uměleckým pracovníkům jménem města Chomutova upřímně poděkoval za jejich práci, která bude zdobit naše město po dlouhou dobu. Děkuji také Severočeským dolům Chomutově akciové společnosti za významnou sponzorskou pomoc, která umožnila vznik tohoto díla, a děkuji hlavně vám, občanům a návštěvníkům a hostům slavnostní události za to, že jste se sem dostavili v této příležitosti přes krajní nepřízeň počasí.
tam. Nahoře. Ahoj. Tak pěkný vyznamenání. Já tě zdravím. Tam to přijdeme ale s manželkou. S manželkou? Ale až na Černý Hrádek. Tam, jo. To je může být to. Musím s ním, no. S prkaním tak dobře, tak budeme tak, jak když ne, takže by se vás Jindro! Tam se roví toho pěknýho díla, je to nepředstavuji, že by to mohlo být takhle hezký. No. To trápení trošku. Ono se to nespadlo do teď, ale co nespadne, že? Trochu je to podobný autorovi, ale jenom... Ježiši, to je zvláštní. To je dobrý drb do novin, tohleto. Jo. Rád, že neodložil paru domů. Pojďte, abych mu mohla taky popřát. Jež. Tak já tě taky můžu. Jo, děkuji. Jirka Babická je taky. Ale to tam bylo, to bylo důležitý. Tak to je, nemůžu na to nejsou vojáci. Přátelé, strašně nad velím, jo? Civilním obyvatelstvu. Ale autobus je připraven pro vás a další akt, který bude v parku. Kameníku. Nazdar. Takže jo. Je to možný. Tak to jsou všechno tvůrci toto. Ty se na tom podíleli velice moc.